Vítám vás u dalšího videa. A tohleto video je tedy poslední díl knižní zpovědi. S tím, že tento díl nese název, tedy jak jste mohli zjistit již z popisku videa, zvláštností při čtení. Celkem tedy tenhle ten díl má 23 otázek, takže jdeme na to. Za prvé, využila jsi knihy i k něčemu jinému než na čtení? Když nad tím tak přemýšlím, tak ve finále ano. Využila jsem je vlastně na posilování a nebo na vylisování různých kytek nebo nějaké trávy do herbáře. Takže ano, používám i knihy občas i na něco jiného než jenom na čtení. Za druhé, napadá tě, jak jinak by se daly knihy efektivně využít? Tak co se týká vlastně knih, tak ve finále, když to vemu, tak vyloženě mě jiný způsob, jak by se daly efektivně využít, nenapadají, protože oni jsou vlastně opravdu efektivně využívány, ať už vlastně v rámci trávení volného času, nebo právě v rámci vzdělávání a podobně. Takže podle mě v tuhle chvíli je to vlastně vše, jak by se daly nějakým způsobem využít. Za třetí, dokážeš číst více knih najednou, anebo čteš pouze jen jednu, aby ses vyznala v ději? Tak přiznám se, když jsem začínala s blogováním před rokem, tak jsem dokázala číst pouze jenom jednu. Nicméně v tuhle chvíli nějakým způsobem se snažím číst případně i dvě, nebo záleží jakoby podle toho, co mám rozečtené. Takže občas dám i víc dohromady. Za čtvrté. Dostala jsi u knihy záchvaty smíchu? Ano. Já když vlastně čtu nějakou knížku, která je vlastně humoristická, tak mám občas i záchvaty smíchu a mám s tím obrovský problém, hlavně když třeba jedu v MHDčku a právě tam čtu tu danou knihu, tak se musím hodně krotit, aby se nezačala smát na hlas. Takže ano. Za páté. Co tě k tomu vedlo? No, k tomu záchvatu smíchu logicky mi samozřejmě vedl děj samotné knihy. Takže kniha. Za šesté. Brečela jsi u nějaké knihy? Vyloženě, že by brečela, tak to přímo ne, ale samozřejmě i pár slz se občas našlo. A s tím, že co se týká vlastně tedy brekotu, nebo respektive jakoby tedy toho smutku, tak vždycky je to u nějakého konkrétního příběhu, u nějakého smutného konce. Takže vlastně na další sedmou otázku, proč jsem vlastně jakoby tedy byla smutná, tak právě z toho důvodu, že jsem si oblíbila hlavní postavy a bylo mi těch hlavních postav líto. Za deváté. Když čteš, v jaké se nacházíš pozici a kde? Tak vlastně buď si čtu u sebe v posteli, což vlastně je tady za mnou, no nebo ve vaně. To mě dost baví. Za desáté. Slyšíš při čtení, když na tebe někdo volá? Tak vyloženě, pokud nejsem začtená, tak ano, ale problém je, když jsem vyloženě začtená a nevnímám nic jiného. To ten dotyčný musí prostě přijít a zaklepat mi třeba na rameno, nebo prostě jakoby nějakým způsobem jiným na sebe upozornit, než jenom voláním. Jednou se mi dokonce stalo, že vlastně jsem měla rozečtenou knížku, byla jsem začtená a sama doma. A zvonil samozřejmě, snažil se dozvonit manžel. Trvalo to hodně dlouho, než jsem si uvědomila, že zvoní zvonek. Za jedenácté. Ruší tě při čtení, když kolem tebe lidé mluví? Tak ono záleží, jakou čtu knížku. Pokud je to vlastně knížka nějaká třeba romantika nebo něco podobného, tak u toho mi to nevadí. U toho se dokážu vlastně soustředit jenom na tu knížku. Ale pokud je to vlastně nějaká vzdělávací, třeba nějaká jakoby od Roberta Kiyosakiho nebo od spisovatele Tomana, tak tam mi to dost vadí. Takže tu nemůžu číst ani v MHDčku, protože se na ní potřebuji vyloženě soustředit. Za dvanácté. Když máš jednu knížku a líbila se ti, chceš mít hned doma všechny díly, třeba Harry Potter nebo Eragon, Stmívání,
Pokud je to vlastně jakoby série, která mě nějakým způsobem zaujala, tak vyloženě nemusím je mít přímo já vlastnit doma, ale chci si samozřejmě sérii dočíst. Takže pokud mě série nějakým způsobem zaujme, tak samozřejmě chci sáhnout i po dalších knihách z té série. Za 13. Jakou knihu máš doma s největším počtem koupených dílů? Asi zrovna právě toho Harryho Pottera. Ten má vlastně jakoby 7 dílů a tohle je právě jediná série, kterou jsem si dokoupila celou, která má tolik dílů. Mám taky ještě i sérii Saga rodu prokletých, ale ta má tady sice jakoby 40 dílů, ale do češtiny byly přeloženy jenom 4, takže mám všechny 4 a snažím se překládat si ve svém volném čase další. A potom mám vlastně sérii Millennium, tu mám taky kompletní, a sérii Vampirskou akademii, tu mám taktéž kompletní, ale tam má jenom 6 dílů, takže Harry Potter se 7 díly vede. Za 14. Když ti zaujme autor, snažíš se mít od něj co nejvíce knih doma, tak tady tenhle ten jakoby počin, nebo respektive jakoby na shromáždění nejvíce knih, tak to jsem praktikovala pouze jenom u dvou spisovatelek, a to u Kataryny Gillerové, tu mám skoro celou její dosavadní vydanou knihovnu, no a potom taktéž u Julie Quinnové, která vlastně vydala ságu o Bridgertonech, no a potom samozřejmě další romány. A tím pádem jsem vlastně odpověděla i na 15. otázku, od jakého autora mám nejvíce knih. Právě tedy od Kataryny Negillerové a Julie Quinnové. Za 16. Vyhodil ti někdo někdy tvoji rozečtenou knihu? To by se mohlo zkusit. Takže nevyhodil. Jediné, co se mi párkrát stalo, že mi z té rozečtené knihy vyhodili záložku, že když někdo listoval tou knížkou, tak jim prostě vypadla ta záložka, ale to se stává. Za 17. Praškala jsi už někdy někoho knihou? Vůbec. Vůbec, protože s knížkou rozhodně neházím. Udělala bys to opět? No samozřejmě, že ne. Protože pokud neházím s knížkami a nikoho s tím netřískám, tak jak můžu něco znovu udělat, když to nedělám? Za 19. Praškal někdy někdo tebe knihou? To už vůbec ne. Akorát učebnicí. To bylo ve škole. 20. Jakým nejbizarnějším způsobem jsi znehodnotila knihu? Vylilo se mi do ní kafe. A druhá se mnou šla koupat, takže se vykoupila se mnou taktéž. 21. Spadla ti někdy kniha do vody? No samozřejmě. Když se mnou šla kniha koupat, tak se vykoupala taky. Usnula se někdy při čtení? Občas se mi to stává, kdy čtu hodně dlouho do noci a potom vlastně fakt usnu na té knize. Takže občas ano. Kam si schováváš knihy? Knihy si vyloženě neschovávám. Mám na to svoji knihovnu a u postele mám přímo poličku s půjčenými knihami. Takže takhle. Tohle by bylo tedy pro knižní zpověď všechno. Pokud se vám samozřejmě moje videa líbí, tak mi můžete dát like anebo odběr. A zase někdy u nějakého dalšího videa. Čau!